Namaste. Světlo ve mně, zdraví světlo ve vás. Moc vás zdravím, já se jmenuji Wendy Tichotová. A tohle je můj basic máníček. Kdo nás ještě neznáte. A my si zase společně zacvičíme takovou jemnou jogu na podložce, takže si můžete pěkně lehnout. Pro začátek já nám to ještě... Klidně se položte už na záda. Já nám to ještě zahájím činelkama. Pěkně se naladíme na prostor, ve kterém zrovna jsme. Naladíme se na své tělo. Tak a uvědomíme si, jak ležíme na zemi. Můžeme mít buď nějaký polštářek pod hlavou, nebo dečku, nebo ručník, jak kdo chcete, nebo nemusíte, jak jste zvyklí. Tak a kolena si pokrčíme. Stáhneme si ramena od uší dolů. Tak a ruce si dáme podél těla. A s nádechem si malinko přizdvihneme pánev a s výdechem ji jakoby podsazujeme, přitahujeme kosteč k patám, pokládáme zadeček na zem. Nádech ještě zvedneme, podsadíme a výdech pokládáme. A ještě jednou si to uděláme, nádech a výdech pokládáme k zemi. Tak, výborně. Teď kdo chce, tak si nechá pokrčená kolena, opře si je o sebe a paty vytočí do stran. A kdo chce, tak sune jednu patu dolů, druhou patu dolů a nohy si na zem můžete položit. Takže jak chcete. A teď si přetočíme dlaně k nebi. Stáhneme ramena od uší dolů lopatky, jako kdybychom strčili pomyslně do zadních kapes. A krk máme co nejníž u země. Hlavu, jako bychom oddalovali od těla. A pozorujeme nádech nosem klid, výdech nosem klid. Jakoby nic jiného neexistovalo. Nádech nosem klid, výdech nosem klid. A pomalinku začneme vnímat plný jogový dech. Takže se vědomě nadechujeme do bříška, do žeber, do horní části hrudníku, až nahoru pod klíčky a výdech zase z bříška, z žeber, z hrudníku, až spod klíčku. Pokud vám to nejde, tak si z toho nic nedělejte. Zatím z začátku, pokud na to nejste zvyklí takhle dýchat, tak je to úplně normální, že to hned nejde. Takže v klidu, buďte k sobě laskaví, nezlobte se na sebe, pokud při nádechu. A zkuste si klidně položit dlaně na bříško a vnímejte jenom, jak se při nádechu to bříško rozpíná. A výdech nosem smršťuje. Nádech nosem rozpíná. Výdech nosem smršťuje. Tak, výborně. Tak a teď, pokud má někdo natažené nohy, tak jako já, tak si je pokrčíme všichni. Tak a teď si chodidla všichni dáme na šířku kyčelních kloubů, kolena směřují nahoru, chodidla dopředu, pěkně souběžně. Tak. A ruce si dáme podél těla. Tak a teď budeme s nádechem, zvedneme levou ruku, položíme ji za hlavu na zem, pokud to půjde, a s výdechem vrátíme zpátky. S nádechem pravá ruka nahoru, na zem, výdech zpátky. A k tomu ještě přidáme teď pravá noha. Nádech, zvedneme pravou nohu, uděláme si takovou fajfku, přitáhneme špičku k hlavě, výdech zpátky a teď nádech. Levá noha, nevím, jestli jsem to říkala teď
to nevadí. A výdech zpátky. A pojedeme takový kolečko. Jo, takže levá ruka, pravá ruka, pravá noha, levá noha. Takhle jako, že to půjde pěkně dokola. Takže nádech, levá ruka na zem, za hlavu, výdech, vracíme zpátky. Nádech, pravá ruka na zem, výdech, vracíme zpátky. Nádech, pravá noha, špička ke koleni, výdech zpátky. Nádech, levá noha, špička ke koleni, výdech zpátky. Tak, nádech, levá ruka za hlavu, výdech k tělu. Nádech, pravá ruka na zem za hlavu, výdech k tělu. Nádech, pravá nožka, špička ke koleni, výdech zpátky. Nádech, levá špička ke koleni, výdech zpátky. Výborně. A teď to zkusíme propojit. Vždycky levá ruka, pravá noha a potom obráceně zase pravá ruka, levá noha. Tak jdeme na to. Takže začneme levou rukou, pravou nohou. Takže nádech, levá ruka, pravá noha. Tak chviličku zůstaneme. Tak ujistíme se, že máme levou ruku, pravou nohu, špičku k hlavě. Dýcháme si. A výdech vrátíme zpátky. A teď druhá. Nádech, pravá ruka, levá noha, špička k hlavě. Dýcháme si, zase se ujistíme, jestli máme opravdu správně pravou ruku a levou nohu. A výdech zpátky. Tak a teď to budeme střídat, nádech, výdech. Takže nádech, levá ruka, pravá noha, špička k hlavě, výdech. Nádech, pravá ruka, levá noha, špičku přitahujeme, výdech, vrátíme. Tak jak vám to jde? Nádech, někde to takový matoucí, nádech, levá ruka, pravá noha, výdech, vracíme. A nádech, pravá ruka, levá noha, výdech, vracíme. A naposledy, nádech, levá ruka, pravá noha, výdech zpátky. A nádech, pravá ruka, levá noha, výdech zpátky. Výborně. Tak, a teď si, určitě vám to šlo, že jo? Kdyby náhodou ne, tak si z toho nic nedělejte. On je to takový na koordinaci pohybu trošku složitější. A na propojení pravé levé hemisféry. Tak a teď si spojíme chodidla a přitáhneme paty co nejblíž k zadečku. Tak výborně, teď si dáme ruce do svícnu, tak aby jsme měli ruce v pravém úhlu, lokty na úroveň ramen, na úrovni ramen, krk co nejníž u země. Klidně si teď, buď si tam můžete nechat ten polštářek, nebo si ho vyndejte a pěkně si dáme hlavu tak, aby jsme ji jakoby oddalovali od toho těla. Dýcháme si. Tak a s výdechem přetočíme hlavu za pravou rukou, podíváme se k zemi, máme uvolněný obličej. S nádechem vrátíme zpátky a s výdechem na druhou stranu. Pořád uvolněný obličej. S nádechem vrátíme zpátky. Tak, teď si propleteme prsty, dáme si ruce v týl. Tak a s výdechem opatrně přitáhneme bradu k hrudníku. Dýcháme si a lokty držíme u hlavy. Neděláme nic přes bolest a nepřepínáme se. Dýcháme si a s nádechem povolíme. Vytáhneme ruce. Tak, spojíme si kolena.
A přitáhneme s nádechem kolena k bříšku a jemně se pohoupáme ze strany na stranu. Tak. Jemně pomasírujeme záda, bedra. Tak a teď uděláme kroužky kolenama na jednu stranu. Tak a na druhou stranu. Výborně. Tak, teď si dáme ruce podél těla, dlaně k zemi a s nádechem vytáhneme obě nožky nahoru, přitáhneme špičky k hlavě, výdech propneme, nádech přitáhneme, výdech propneme, ramena otuší dolů, nádech přitáhneme, výdech propneme a ještě jednou nádech přitáhneme, špičky, výdech propneme a teď jenom takhle jemně zakmitáme špičkama dopředu, dozadu. Tak. A teď spojíme si takhle tu palcovou hranu chodidel a uděláme malé kroužky na jednu stranu. Dýcháme si. A na druhou stranu. Nohy jsou natažené. Výborně. A výdech povolíme. Tak, buď si kolena opřeme o sebe, paty do stran, dlaně k nebi, anebo si nohy položíme na zem, jak chcete. Tak. A uvolníme celé těličko. Tak. Teď si pokrčíme kolena, přetočíme se na jeden bok, zapřeme se o ruku. Tak, výborně. A přejdeme na všechny čtyři. Zase můžeme si dát pod kolena buď nějaký polštářek, nebo deku, ručník, nebo když vám to vyhovuje bez, taky v pohodě. Tak a kolena si dáme pod kyčle a lokty si dáme pod ramena. Dlaně směřují dopředu, prsty jsou u sebe. Tak a teď se s výdechem úplně zakulatíme. S nádechem se prohneme v zádech. Výdech zakulatíme, brada k hrudníku, vytáhneme se z ramen, nádech, prohneme se v zádech, ramena otuší dolů. Výdech zakulatíme, nádech, prohneme se v zádech a ještě jednou výdech zakulatíme a nádech, prohneme se v zádech. Tak výborně, teď si dáme hlavu do prodloužení páteře, stáhneme ramena otuší dolů. A lopatky držíme široce od sebe. A teď si zapřeme obě špičky. Tak a s nádechem vytáhneme pravou nožku nahoru, kam nám to půjde. A s výdechem ji propneme, tady mám kytku. Nádech přitáhneme, uděláme fajfku. A výdech propneme špičku. A ještě jednou nádech. Dech přitáhneme, uděláme fajfku a výdech propneme a povolíme. Tak a druhá nožka, zapřeme pravou špičku, nádech vytáhneme, co nejvíc nám to půjde, každý v rámci možností, nepřepínáme se, uděláme fajfku, přitáhneme a výdech propneme. Nádech, uděláme fajfku, přitáhneme k zadečku, výdech propneme. A nádech přitáhneme, ramena otuší dolů, výdech propneme a povolíme. Lehneme si na zem, položíme si takhle čelo, složíme dlaně, položíme si čelo na dlaně a krátce si odpočineme. Úplně uvolníme všechny svaly. Tváře nám visí dolů k zemi. Tak, výborně. Když tak si můžete vyndat ten polštářek, nebo co máte pod koleny. A teďko budeme takhle na předloktí. A lokty máme pod rameny. Chodidla si dá nohy na šířku kyčelních kloubů. Spevníme se zadeček a vytáhneme se z těch ramen. Hlava je v prodloužení páteře. Pozice sfingy, dýcháme si, máme uvolněný obličej,
Hlava je v prodloužení páteře. Ramena otuší dolů, aby jsme to takhle nevyseli. Ale krásně se vytáhneme nahoru a teď s výdechem brada k hrudníku, nádech nahoru. Výdech brada k hrudníku, pořád jsme vytažený z těch ramen, nádech. A ještě jednou, výdech brada k hrudníku, nádech brada vzhůru. Tak, skvělý. A teď budeme otáčet hlavu k ramenu. Takže s výdechem za pravým ramenem, nádech na střed. Pořád zpevňujeme zadeček. Výdech za levým ramenem, nádech na střed. Výdech za pravým ramenem, nádech na střed. A výdech za levým ramenem, nádech na střed. Ještě chvilku zůstaneme. A výdech povolíme. Zase si složíme dlaně pod čelo a uvolníme nohy, celé tělíčko. A nebo komu by to vyhovalo více, tak si můžete na ruce podél těla a lehnout si na jednu tvář. Tak si vyzkoušejte, co vám více vyhovuje. Uvolníme všechny svaly. A na druhou stranu. Pokud ležíme na tváři, tak si lehneme na druhou. Tak, výborně. Teď si propleteme prsty za zády. Tak, položíme si je k zadečku, položíme si čelo na zem. A uděláme si takové cvičení, které je takové antistresové, pomáhá našemu srdci, masíruje vnitřní orgány. Zatím držíme pořád ruce na zadečku, ramena otuší dolů, stažená čelo na zemi, dýcháme si. Také působí tato pozice proti strachům a depresím a smutku. A krásně nám otevírá hrudník, působí blahodárně i na naše záda, zpevňuje zádové svaly. Takže já vám to nejdřív ukážu, tak se na mě teď můžete podívat. Tak dole, už jsme to dělali taky spolu, myslím, nádech je dole a výdech jdeme nahoru a syčíme. Tak a při tom výdechu syčíme a stahujeme ty ramena od uší dolů, nezvedáme ruce, jenom stahujeme k patám a nádech je dolů. A výdech nahoru, syčíme, zvedáme hrudník, nádech dolů. Uvolněný obličej. Výdech nahoru, nádech dolů. A kde se ještě jednou. Výborně, nádech dolů, povolíme ruce, položíme se na čelo a nádech ještě jednou. Vytáhneme se nahoru, výdech a ruce táhneme takhle od těla dolů k nohou. Tak, krásně, výborně, ještě chviličku a povolíme. A zase buď si lehneme na jednu tvář nebo složíme dlaně pod čelo, co nám více vyhovuje. Tak, počínáme si a na druhou stranu. Pokud ležíme na tváři. Tak, výborně. A teď si takhle opřeme předloktí před sebe, aby ty lokty teďkom byly před těma ramenama. A teďkom si vložíme pravou ruku takhle pod tu levou a hřbet dlaně položíme na zem. A teďkom si tady tu ruku levou dáme do takové pěstičky a položíme si čelo takhle na tu pěstičku.
A teď přetáčíme pěkně to levé rameno k zemi a cítíme, jak se nám krásně protahuje to pravé rameno. A takhle, jak se otvírají ty lopatky, měli jsme tam cítit protažení, příjemné. Zase neděláme nic přes bolest, každý se protáhne, udělá to protažení, jak mu to těličko dovolí, jo. Takhle tím levým ramenem se přetáčíme k zemi, ale jenom do té fáze, aby jsme cítili jenom protažení, žádnou bolest, prosím. Tak, nožky jsou uvolněné na zemi, dýcháme, krásně se nám to protáhne, otevře. Tak s nádechem zvedneme hlavu, položíme si levou dlaň na zem. Malinko se odtáhneme, vytáhneme tu pravou ruku a teď to samé na druhou stranu. Takže se levou ruku protáhneme do strany a pravou pěstičku si uděláme takhle pěstičku a položíme si čelo zase na čelo na tu pěstičku a pěkně přitahujeme to pravé rameno k zemi a tím cítíme zase, jak se nám to tady krásně protahuje. Cítíte to protažení rameno, lopatky, jak krásně se tam udělá ten prostor. Dýcháme uvolněný obličej a prosím, nedělejme nic přes bolest. Každý posloucháme své tělíčko, pokud nemůžeme, odpočineme si. A hlavně dýcháme. Ten dech nám vždycky pomůže, aby jsme ty pozice lépe zvládli, aby to těličko lépe spolupracovalo s nádechem. Vytáhneme hlavu. Tak, vytáhneme levou ruku. A zase si lehneme. A teď si lehneme na záda. Tak, pěkně. Kdo chce, pokrčí si kolena. Takhle si pěkně tu hlavičku povytáhneme, tak stáhneme ramena od uší dolů, položíme si buď nohy na zem, nebo necháme pokrčená kolena a úplně uvolníme celé tělíčko. Vždycky to uvolnění je dobré udělat po těch pozicích, protože se tím znásobují účinky těch pozic, tak si dopřejte úplné maximální uvolnění. Pardon, je to pravda. To bylo potvrzení, že vám tady nekecám. Tak a teď si ještě uděláme, že si pokrčíme kolena. Přetočíme se na jeden bok, zapřeme se zase o jednu ruku, aby jsme se takhle pěkně vytáhli. Tak a posadíme se do jakéhokoliv sedu, buď si skřížíme takhle nožky, nebo si nožky natáhneme na zem, jak vám to bude příjemné. Tak a položíme si dlaně na kolena a budeme takhle malinko kroužit. Pěkně máme rovná záda, ramena uvolněná. Pokud máte nohy položené takhle na zemi, tak také můžete takhle pěkně kroužit, pěkně zrovna páteří. A teď, kdo má skřížené nohy, tak si dá tu druhou dopředu a uděláme kroužky na druhou stranu. Pěkně rovná záda pořád, uvolněná ramena. Výborně. Tak, dokončíme a teď si všichni natáhneme nožky. Tak, a chodidla si dáme na šířku kyčelních kloubů. Špičky vytáhneme nahoru, dlaně si dáme pod ramena a stáhneme ramena od uší dolů. Hlavou povyrosteme jakoby k nebi, od sedacích kostí se vytáhneme středem těla, brada zasunutá.
Tak, výborně, pozice hole. Malé děti v tom sedí krásně přirozeně. Pro nás už je to takové trošku složitější, ale zkusíme se posadit do takového jako L-ka. Tak, výborně. Kdo má delší ruce, tak si je klidně pokrčte. Já mám právě naopak zase kratší ruce, takže mě sotva dosáhnu na zem. Tak, a výborně. A teďko pořád držíme tu bradu zasunutou a s výdechem se přitahujeme k těm nohou. Tak a položíme si ruce, kam to půjde, tak aby jsme pořád udrželi rovná záda. Pořád rovná záda, aby jsme se tam takhle neohli, zatím ne, ale zatím pořád držíme rovná záda a přitahujeme se, kam to půjde. Dýcháme, ramena otuší dolů, pořád se vytahujeme tím středem těla za temenem hlavy, brada zasunutá. Klidně to může být jenom malý kousek, jenom třeba takhle. Když cítíte, že už to dál nejde, nevadí, tak tam zůstaňte, prodýcháváme. Tak, skvělý. A teď si ty kolena pokočíme. Chytneme se za špičky a teď držíme ta rovná záda pořád a jdeme takhle patu po patě, kam to půjde. Pořád ramena otuší dolů, přitahujeme se k těm nohou. Tak a se výdechem se přitáhneme co nejblíž, kam to půjde. Klidně máme po kolena pokrčená pořád. Tak, nepřepínejte se, nedělejte nic přes bolest. Pozice kleštína, krásně protáhne záda, zadní stranu nohou. Výborně a s nádechem jdeme kulatě nahoru, obratle po obratli. Tak, teď si pokrčíme pravou nožku, chytneme se pravou nohou za pravé koleno, levou nohou za levé chodidlo a takhle si tu nožku pohoupeme. Pořád držíme rovná záda, ramena otuší dolů, dýcháme si. Tak, a teď se zkusíme palcem u nohy dotknout nosu. Tak, výborně. Když nám to nepůjde, vůbec nevadí. Tak, a teď zkusíme přitahovat to chodidlo, co nejblíž k levému rameni. Neděláme nic přes bolest. Měli bychom cítit tady takový tah, ale zase neděláme to přes bolest, ano. Působím blahodárně, klidně se tou pravou rukou chytněte za pravé koleno. Blahodárně na naše záda. Protahujeme tady ten stehenní jižďový sval. Působím blahodárně na kyčle. Pohoupáme, hodná noha, pochválíme a povolíme. A teď druhá nožka. Chytneme se. Zase pohoupeme, hodná noha. A zkusíme se zase palcem u nohy dotknout nosu. Tak, když to nepůjde, nevadí. A zase zkusíme přitahovat co nejblíž to levé chodidlo k pravému rameni. Rovná záda, ramena otuší dolů. Dýcháme si. Neděláme nic přes bolest, když to jde jenom takhle, nevadí, každému jak to půjde. Někomu to třeba bude úplně k rameni, mě to zatím teda nejde. Já bych více potrénovat. Hlavně cítíme z lehkosti a bez bolesti. Výborně, povolíme, pohoupeme, pochválíme, hodná noha. A obě nožky pohladíme. Pochválíme, sami sebe taky jedno rameno, druhé rameno a jdeme na relaxaci, takže se příjemně uvelepte na zemi. A klidně se přioblečte nebo si vemte nějakou dečku. Tak, já mám takhle tibetskou mísu. Thank you.
a pak ještě zůstaneme chviličku ležet. Postupně si uvolníme celé tělo od pasu dolů až ke konečkům prstů. Úplně máme uvolněné. Kdo chce, jsem to zapomněla říct, má pokrčená kolena, opřená o sebe paty do stran. A kdo chce, tak má pěkně nožky natažené, špičky do stran. Ramena otuší dolů, zase stáhneme. Dlaně máme k nebi a krk co nejníž k zemi. Hlavu jakoby vytahujeme od těla do zádu. Tak, výborně. A celé tělo od pasu dolů je úplně uvolněné, těžké a teplé. A teď uvolníme celé tělo od pasu až ke krku. I obě ruce. A celé tělo od pasu až ke krku, včetně rukou, je uvolněné, těžké a teplé. Uvolníme si hlavu, obličej, obličejové svaly, tváře, rty. A celé těličko máme uvolněné, těžké a teplé. Pokud ještě někde nějaké napětí, tak ho s výdechem vypustíme z těla ven. Ještě si necháme zavřené oči. Pomalinku probouzíme své těličko. Postupně zahýbáme prstama na nohou, na rukou. Pomalinku pohneme nohama, rukama. A můžeme se i protáhnout, můžeme si i zívnout. Jako když ráno vstáváme. Tak. A přetočíme se na jeden bok, zapřeme se o ruku, posadíme se do jakéhokoliv sedu. Nebo kdo chce, tak ještě zůstane ležet. Můžete zůstat ležet, porovneme si dlaně. Potom si z dlaní uděláme takové mističky, přiložíme si je na oči, tak aby konečky prstů byly nad obočím. Nádech nosem až do bříška, výdech pusou. Nádech nosem až do bříška, výdech pusou. A ještě jednou. A pomalinku si otevřeme oči do dlaní, jemně zamrkáme, podíváme se nahoru, dolů, do strany a na druhou stranu. Před sebe. Poděkujeme si, že jsme si věnovali chvilku, aby jsme protáhli své tělíčko, načerpali energii, pomohli našim orgánům, naší nervové soustavě, posílili jsme imunitu. Tak, a můžeme pocítit vděčnost.
za naše zdraví. A za něco, co máme ve svém životě, nebo za někoho, pocítit vděk a poděkovat za to. Tak, a teď si pohladíme obličej, bradu, podbradu, krk. Smeteme napětí z klíčních kostí, pohladíme jedno rameno, pochválíme se, jaký jsme šikovní. A druhý rameno, zase se pochválíme, za co to nechám na vás. Já se pochválím třeba za to, že jsem si dneska s váma zacvičila. Tak, vám moc děkuji, že se koukáte na moje videa, že se mnou cvičíte, podle nějakých videí zpíváte třeba. A přeju vám krásné dny, hlavně zdraví, harmonii, rovnováhu a těším se zase u dalšího videa. Namaste. Vám pošlu energie, jaký máte dostatek. Mějte se moc krásně a mám vás ráda.